Je to Meginka? Kde je? Ahoj, Pipinko. Močka, Pipinko, povězlo mi konoce. Ahoj. Co, Pipinkočko jedna. Ahoj, Zlatý. Ty můžeš, Zlatý, tady jasně, že můžeš. Je tady ven. Máme ji půjčeno. Až do soboty. Máš půlku toho trošku. Megajs. Nenech špiško. Tak počkej, ona nechce štěpít, tak ji ho nedávej. No. A ne, ty jde to Megince. Já jdu taky do práce přece. Tak. To je moje těsto na vosí hnízdečko. Tady máš ještě Maser, mějte mafián, maser. Ale sám víš, že lidi můžou být jiní, než se na první pohled zdají. Nevím sotva. ale nekrmí tím, jo. Musím se mluvit kvůli Adamovi mezi svátkami. Pohodě, stejně nejdu do práce. Ne, tady tím ne, tady ti dá kapsičku, nakrmíš ji potom. Ale Marta bude svátky.